6. března 2023 se na Trutnovském městském úřadě připravuje velká událost. A to jaká? Ano, je to opravdu velká událost, jak pro nás, tak i pro město Trutnov, protože Josef Svoboda bude vyznamenán medaili od Českého svazu bojovníků za svobodu. Je to válečný veterán a je mu vlastně 97 let. Co prožil, co má za sebou, je to úplně skvělý člověk, který má elan, životní energii. Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté a zejména pane podplukovníku Josefe Svobodo. Je mi velkou ctí, že vás mohu přivítat v Trutnově a mám radost z toho, že Trutnov a jeho nová radnice hostí tuhle oslavu. Už jen věk pana podplukovníka by byl důvodem k setkání a k tomu, abychom pozvedli číše, ale řekl bych, že dnes jde o víc. Tuhle oslavu vnímám hlavně jako příležitost připomenout si příběh, jehož je pan podplukovník Svoboda nositelem. Příběh o odhodlání, o statečnosti, příběh o odvaze postavit se zlu a o přesvědčení, že tomu, kdo páchá zlo, to prostě nesmí projít. Ještě jednou vás vítám, děkuji vám, že jste vážili cestu a do Trutnova přijeli a přeji vám příjemnou zábavu. Děkuji pěkně. Paní Danuta Šulcová, předsedkyně OVČSBS Trutnov, v krátkosti seznámila pozvané hosty nejenom s osobním životem pana Josefa Svobody, ale vyzvedla i jeho válečné zásluhy, a to právě pro udělení této pamětní medaile. Kterým osud a blaho naší zemi nebyl lhostejný v době mládí, ale i v celém tvém životě. Věřím, že tvé životní zkušenosti a vzpomínky, který si prožil na vlastní kůži v době okupace a následně pak v období boju za znovu nabití ztracené svobody, se stanou pro tuto generaci mementem. S rukou doktorky Ileny Millerové, předsedkyně organizační komise UVČSBS Praha, převzal podplukovník Josef Svoboda uvedené vyznamenání. Co jste všechno pro naši vlast udělal a právě rodinu pod Radhoštěm. A podpracoval můj tatínek a můj dědeček jako partizáni, kteří převáděli a partizány ze Slovenska, kteří byli pronásledováni právě banderovci. Takže moc a moc vám děkuju, nejen za ústřední výbor ČSBS, ale především sama za sebe. Díky. A přeji vám hodně zdraví. Díky. A když dovolíte. Místopředseda OVČSBS Trutnov Petr Urman pak vyzval přítomné k slavnostnímu přípitku. Všechno nejlepší a hodně zdraví. Jak toto ocenění vnímá starosta města Vrchlabí, pan Jan Sobotka a mimo jiné i senátor? Tak já to vnímám velmi pozitivně. Zaprvé se Svazem bojovníků já spolupracuji pravidelně a tak jsem rád, že zorganizovali tuto oslavu narozenin a za druhé v dnešní době, kdy vlastně po té druhé světové válce je v Evropě válka na Ukrajině, tak si myslím, že je potřeba to vnímat úplně jinak, protože naše generace žila v tom, že válka už nebude, že ji nikdo nechceme a teď vidíme, že ta válka je možná. Takže vidět přímého účastníka bojů, který pracuje s minometem, to je současnost Ukrajiny a člověka, který musel prožít ty hruzy války, je strašně inspirativní a je potřeba si říct, že jsou to poslední vlastně přímí účastníci a ti další vlastně už nebudou. Takže z druhé světové války je to poslední možnost se setkat s lidmi, kteří byli toho účastní a mají úplně stejné zkušenosti jako ukrajinští bojovníci, kteří dneska bojují proti Rusku. No, je to ocenění, které si pan podplukovník zasloužil již dávno, dávno, dávno. A je potřeba těmto lidem a této generaci jednak se hluboce poklonit za tu jejich odvahu, že měli de facto v sobě našli tolik síly bránit tuto zem a věděli, že mnozí, že jdou na smrt. Takže já se na to dívám jako na čin, který měl být již učiněn dávno, ale alespoň jsme to stihli a mohli jsme pana podplukovníka ocenit teď. Jaké to je žít s takovým člověkem, který to opravdu hodně prožil?
No já vám můžu říct jenom tolik, že jsem ráda, že ho mám. Žijeme spolu už pomalu 22 let. Bez jedné hádky, bez nějakého vyčítání, bez prostě... Sami pěkný slova od něho slyším. A co se týče jeho, tak myslím si, že to je člověk, kterýho já jsem ještě nepotkala. Klidnej, rozvážnej, než něco řekne, a navíc pohodovej. Ráno, když vstanem, nasnídáme se samozřejmě, pak si dojde pro noviny, přečte si noviny, pak si počká, až mu naserviruju v oběd, po obědě si dáme 20, no a pak počká zase na kafičko, dáme si kafičko, jdeme ven, a prostě pohoda. Celý den bez mráčku, jak se říká, a jak to říkám já každému, přála bych takového člověka na stará kolena potkat a užívat si, vlastně, jak se říká, důchodu. Jak vnímáte toto ocenění? No já si myslím, že takový člověk to, co prožil, že si to zaslouží. Pan Petr Ulman, místopředseda okresního výboru ČSBS Trutnov, vyjádřil upřímné poděkování panu starostovi Trutnova, architektu Michalu Rosovi za důstojné přijetí na radnici a zajištění občerstvení. Dovolte mi, abych vám pogratuloval k 97. narozeninám a k tomuto ocenění, které jste právě ke svým narozeninám obdržel. Opravdu jsem nadšen. Ani jsem s tím nikdy nepočítal, že něco takového jednou udělají. Že jsem poslední tady jako válečný veterán. No. Ještě jednou gratuluji a hlavně hodně zdraví. Děkuji. Pro Televizi ES Jaroslav Jebousek.